V pondělí patrně čeká Českou republiku stávka, konkrétně v dopravě na protest proti vládním reformám i chystá koalice dopravních odborových svazů. Jak vůbec vypadá kultura stávkování v České republice? Jak na stávky reaguje obyvatelstvo? Jak se s nimi vyrovnává politická reprezentace? I to budou otázky na našeho dalšího hosta. Tím je Martin Potůček, sociolog a vedoucí Centra pro sociální a ekonomické strategie Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy. Pěkné. Dobré dopoledne. Tak pane Potůčku, také vás tady vítám. Jak vy vidíte obecně českou lásku a náklonost k stávkování, protože asi to není tak vášnivý vztah ke stávkování jako u Francouzů, ale asi to nebude tak chladný vztah ke stávkování jako třeba u Švédů. Máte naprosto pravdu. Řekl bych, že český národ díky své historii je spíše nakloněn vyjednávání a kompromisům. K akcím, jako je stávka, se uchyluje spíše méně než více. Mimochodem, když se vrátíme k některým teoriím 19. století, které měly tendenci spojovat protestantismus a katolictví s jistými irisy v ekonomickém a společenském chování, platí ještě pořád ta teorie, že protestantské země, které mají protestantskou tradici, tak jsou méně stávkující než ty katolické, méně nebo více nakloněné kapitalismu než ty katolické, nebo toto už je spíše falešná teorie? No, ať už platí nebo neplatí, tak dost dobře si neumím představit, abychom ji aplikovali na českou společnost, poněvadž my vlastně, pokud je o to náboženství, jsme úplně nejchladnější v Evropě. Co vůbec odbory? Chovají se pragmaticky nebo dogmaticky? Umějí vyjednávat, aniž by pohrozili stávkou? Domnívám se, že ano. Tady od toho roku 1990 funguje tripartita a ta tripartita funguje velmi dobře. Funguje lépe než třeba v sousedním Polsku nebo v jiných zemích. To, že v tuto chvíli k dohodě nedochází, přes jednání, která byla vedena vlastně od září minulého roku až do minulého týdne, to si myslím, že je dáno především velkým neporozuměním mezi odbory a vládou o tom, jaký je správný, dobře definovaný prostor pro vyjednávání o takovýchhle reformách. Vláda tvrdí, že jedná podle svého vládního prohlášení, jedná podle něj, a odbory tvrdí, že tak zásadní reformy, ke kterým se vláda připravuje, je třeba širší půdorys. Půdorys, kde by se například o zdravotní nebo o důchodové reformě diskutovalo i s opozicí, diskutovalo by se i s představiteli zaměstnanců, zaměstnavatelů, přizvali by se další odborníci. Musím říci, že ty reformy jsou takové povahy a tak dalekosáhlé, tak vlastně značně přesahující jedno volební období, že se mi zdá, že to stanovisko odborů má své oprávnění. Na druhou stranu, proč by odbory měly mít cosi jako právo veta v české politice a vlastně i v českých ulicích, protože těmi ulicemi to často končí a z těch ulic to se vrací do parlamentu? No tak to už záleží také na tom, jak vnímáme zprostředkování zájmů v moderních společnostech. Pokud bychom se spokojili jenom s tou reprezentativní demokracií, pak skutečně to, co připravují odbory, je nad rámec demokracie. Ale máme širší pojetí demokracie, kde se kromě těch zastupitelských orgánů a exekutivy mohou projevovat další zájmy a myslím si, že to širší pojetí demokracie odpovídá složitosti společenských vztahů. Takže odbory využívají svého práva, ostatně mají ho dáno i v ústavě a je to jeden z dalších prostředků, jak artikulovat zájmy a prosazovat je ve společnosti. Dobře, ale není to, a teď se zase vrátím možná do historie, není to něco jako fatální blokační minorita, která znemožňuje obecně v západní civilizaci jakoukoliv změnu a ta minulost, teď nechci přehánět, ale zánik Římské říše také byl o tom, že v jisté fázi Římská říše ztratila dynamismus, ztratila dynamiku se vyvíjet, ustrnula.
zajímala. Je v západní civilizaci s vlivem odborů možné něco radikálně změnit ve chvíli, kdy odbory jsou kdykoliv schopny politiky umravnit tím, že ochromí zemi? Ano, já si myslím ale, že odbory nemají právo veta. Odbory mají právo vyjádřit svůj názor. Nakonec, jak to rozhodování dopadne, o tom se rozhodne v parlamentu. A rozhodne se o tom v těch dalších fázích vývoje vnitropolitické situace. Vláda, kdyby skutečně odpovědně reflektovala situaci, v níž většina občanů nesouhlasí s reformami, které připravovala, kdy vlastně má velmi malou minimální důvěru lidí, tak by rozhodně směla zvážit jakési strategické rozhodnutí nejít vlastně stále jako beran za tím, co si napsala do svého vládního prohlášení, ale hledat širší politickou podporu, včetně odboru. Jinými slovy, chápu to správně, že vláda teď momentálně jedná špatně, že by se měla nechat alespoň trošku oblomit od odboru a přistoupit na nějaký kompromis? No, já bych to viděl tak, že vláda by měla následovat příkladu některých jiných zemí, které jste tady zmiňoval, a v okamžiku, kdy se připravuje dalekosáhlá daňová reforma, která nám všem vlastně na neurčit to zvyšuje věk odchodu do důchodu. Pokud se připravuje zdravotní reforma, která má zavést standard a nadstandard, to znamená vlastně dvojí proud zdravotní péče, tak by měla ustavit poradní orgán, který nebude vycházet jenom z toho, co si napsala do svého vládního prohlášení na 4 roky, ale který zhrne poznatky, stanoviska a zájmy širší plejády aktérů a připraví ty reformy lépe, než je připravila. Vždyť dnes tu důchodovou reformu nechtějí nejenom odbory, ale nechtějí ani zaměstnavatelé. Pan prezident se k ní vyjádřil velmi skepticky. To přece by vláda v demokratickém státě měla vzít v patrnost. Co námitka, že toto rozřeďuje ono dogma, a předpokládám, že docela dobré dogma západní civilizace, že jeden volič, jeden hlas. To je mantra naší civilizace posledních 100 letech od zavedení všeobecného volebního práva. Teď to vypadá, jakoby v této zemi, ale volby za stolik nerozhodovaly. Jakoby korporace typu tripartita, respektive odbory, měly možnost nad rámec všeobecného volebního práva připomínkovat něco, co ale voliči ve všeobecných volbách rozhodli. Ano, jenomže společnosti jsou složité a společnosti se vyvíjejí. Volby byly někdy na jaře minulého roku. Voliči se rozhodli, jak se rozhodli. Půdorys vládní koalice je dán, ale od té doby se ta situace vyvíjí. Vyvíjí se i situace kolem nás a odpovědná vláda by měla brát do úvahy tento vývoj. Mimochodem, jak hodně podle vás vládu poškozuje to, že má teď absolutně minimální preference, důvěra v lidí v vládu je minimální, důvěra lidí i v reformy je minimální. Berou čeští politici toto na vážnou, berou to vážně, nebo čeští politici tak dlouho před volbami za stolik na ty průzkumy nedají? No, osobně se domnívám, že vládní koalice je svým způsobem uvězněna někde na té malé straně, kde se schází parlament anebo kluby politických stran, a to, co se děje ve společnosti, nebere natolik vážně, jak by měla. Já si umím představit, kdybych byl politik, který zvítězil ve volbách a který má tu většinu, kterou teď koalice má v parlamentu a je přesvědčen o tom, že jeho politika je správná, tak bych neměl příliš sklon pozorovat, že rostou hlasy nespokojenosti mimo. Ale řekl bych, že odpovědný politik a politik, který myslí za rámec jednoho volebního období, by to do úvahy vzít měl a mohl. Odborářů organizovaných v České republice dlouhodobě ubývalo. Máte pocit, že se tento trend mění, že je to jinak? To je trend, který skutečně je charakteristický pro evropské země v posledních 20-30 letech. Já ta čísla neznám aktuální. Vím, že v poslední době právě s nástupem hospodářské krize
a s problémy nezaměstnanosti a s problémy na trhu práce se jako kdyby trochu zvyšuje zájem o členství v odborech. Mě ale mrzí, že jsme v této diskusi vlastně vůbec zatím nediskutovali, proč ty odbory chtějí jít do stávky. Když se podíváte na webovou stránku ČMKOS, Konfederace odborových svazů, tak tam vlastně podstatné je, že nesouhlasí právě s těmi reformami zdravotnickou, sociální a daňovou, které vlastně teď právě se mají schvalovat v parlamentu. Ano, a my jsme tuto debatu chtěli pojmout obecně o dlouhodobějších vzorcích chování, nikoliv jenom o této pondělní stávce. Ještě jenom velice stručně na závěr, co okraj, extremistický okraj, radikální, násilnický okraj společnosti může zneužít sociální pnutí, podobně jako to zneužili různí agitátoři v 30. letech minulého století, anebo opravdu bojůvky extrémní levice, extrémní pravice jsou v tuto chvíli mimo hru, marginální? Tak tady bych řekl, znovu vrátil bych se k začátku té naší debaty. Česká společnost je taková opatrná. Ona, než se vydá tedy do těch ulic, tak to chvíli trvá. Zrovna tak si myslím, že třeba si na rozdíl od Maďarska má menší sklon, jak si podléhat nějakým takovým extrémním názorům a jejich projevům v ulicích. Ale samozřejmě v okamžiku, kdy dochází k takovým nebo dojde k takovým masovým akcím, tak nelze vyloučit provokace. Já bych se toho v tuto chvíli snad ani nebál, ale vyloučit to nelze. Sociolog Martin Potůček, děkujeme vám. Naschledanou. Děkuji. Naschledanou. Děkuji.